Krásné dámy, šarmantní pánové, vzácní hosté a především vy, přátelé, tance a dobré zábavy. Dovolte mi, abych vám popřál krásný a příjemný dobrý večer a co nejsrdečněji vás přivítal na dnešním plese města Prachatice. Mé jméno je Miroslav Mareš a dostalo se mi té cti být vaším dnešním průvodcem. A pravda, osobně jezdívám do Prachatic vždy v čase červnovém moderovat slavnosti zlaté solné stezky. To na sobě ovšem mívám renesanční kostým, ale na městském plese jsem teprve podruhé. To ovšem není váš případ, protože vy už se v rámci městského plesu scházíte po 23. Je pravda, že na ten dnešní ples jste si museli 3 roky počkat. Jsem si jistý, že stejně jako já jste nadšeni z toho, že po časech, kdy se smělo zpívat a tančit jen v zemi krále Miroslava, se opět můžete bavit, setkat s přáteli a dnes večer protančit střevíce. O vaši dobrou zábavu se dnes celý večer bude starat Českobudějovický taneční orchestr Black Tower. Vy je určitě znáte, protože vám hrávali i na těch plesech předešlých. Ale dámy a pánové, všechno má svůj správný čas a tak mi dovolte, abych sem k nám na pódium pozval milého člověka, starostu města, pana inženýra Jana Bauera. Hezký večer, vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji pozdravil a přivítal na plese města Prachatice. Chtěl bych vám moc poděkovat, že jste přijali naše pozvání, moc nás to potěšilo a přiznám se, že to je milá odezva, že máte chuť se společensky setkávat, že máte chuť se bavit i bohužel po té 2leté pauze a na druhou stranu je to od nás, od vás milá odezva, že máte rádi město Prachatice. Já bych sem chtěl moc poděkovat mým spolupracovníkům za to, že na první pohled máme krásně vyzdobený sál. Děkuji za tu přípravu a organizaci celého plesu. A také bych sem chtěl poděkovat těm, bez kterých by se žádný ples neobešel, což jsou naši sponzoři, jejich jména a názvy těch firm máte tady na těch stolech a možná i na těch plakátech okolo. Moc si toho vážíme, děkujeme za tu podporu. Já jsem dlouho nebyl na plese, mimo jiné i z důvodu té covidové pauzy, tak jsem zvědav, jak mi to bude, ale chtěl bych vám všem popřát hezký večer a příjemnou zábavu. No a než vás pozveme na taneční parket, tak nás čeká taková malá taneční ukázka v podání tanečního klubu Tor Písek. Prosím, přivítejte na tanečním parketě tento taneční pár, který tvoří slečna Natálie Velacková a Martin Bučil. Taneční pár, který se vytančil v latinsko-amerických i standardních tancích taneční třídu C. No a jako první jejich podání shledneme temperamentní tango. Thank you.
ještě jednou se můžeme těšit úderem 22. hodiny, to všem se společně s nimi vydáme do světa latinskoamerických tanců.